V tuto chvíli zpívá Marta Kubišová. Její vystoupení bylo právě oznámeno. Já jen doplním, že nejsme nějak trénováni v odhadu počtu účastníků, počtu těch, kteří přišli dnes sem na Letenskou pláň. Je těžko říct, jestli je jich 250 tisíc, 300 tisíc nebo více, ale v tuto chvíli to patrně není důležité. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Slyšíte, s jakým ohlasem se vystoupení Marty Kubišové setkalo, a já poprosím Milana Tománka, aby řekl něco k tomu, co zde probíhalo zhruba v posledních 15 minutách a k připravenému programu. Ano, jsme vám dlužní informaci, že jako první dostal slovo na tribuně Vasil Mohorita, předseda Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže. Všem přítomným tady řekl v zásadě dvě informace. Tu první, že probíhá plénum městského výboru Komunistické strany Československa v Pražském paláci kultury a že se trochu Miroslav Štěpán tomuto orgánu nabídl rezignaci na svou funkci vedoucího tajemníka tohoto orgánu. A informace druhá. Vasil Mohorita oznámil, že Národní fronta se sejde k jednání s občanským fórem. V tuto chvíli bylo oznámeno, že bude hovořit Václav Havel. Vážení přátelé. Co volají? Zdá se, že určité organizační a technické nedostatky jsou i na hlavní tribuně. Nechceme hovořit příliš o detailech, o podmínkách, které my máme tady ke své práci. Doufám, že vy nás slyšíte v pořádku. My čas od času neslyšíme vlastního slova. Já neslyším, co říká Milan, nejsem si jist, on slyší mě. Jedině ano, proto tady ta sluchátka používáme. Já vám možná ještě dlužím informaci, že na tribuně jsou také Alexandr Dubček, Václav Malý. Ty byli přivítáni zdejším fórem občanů jmenovitě. Pokud jde o transparenty, vyjadřují často velkou polaritu názorů. A myslím si, že tato polarita, chceme-li pluralismus, je zde zcela na místě. Takže možná i v projevech uslyšíte názory značně polarizované, možná i protichudné. Uvidíme. Začíná hovořit. Právě jsme se dozvěděli složení předsednictva a sekretariátu Ústředního výboru KSČ. I když některé z nejkompromitovanějších osob, jejichž bezpodmínečný odchod jsme žádali, byly odstraněny, jsme novou personální sestavou našich nejvyšších stranických orgánů hluboce zneklidněni. Někteří z těch, jejichž odchod žádáme, stále v těchto orgánech zůstávají a lidé, kteří jsou do nich nově zvoleni, v nás vyvolávají pochybnost, že jsou schopni pochopit krizi v naší zemi a rychle a důkladně ji řešit. Vyzýváme všechny občany, aby co možná nejvýraznějším způsobem manifestovali svou touhu po demokracii generální stávkou vyhlášenou na pondělí 27. listopadu od 12 do 14 hodin.
žádáme je zároveň, aby co nejlépe organizačně připravili stav permanentní stávkové pohotovosti, který by měl po stávce následovat. Studenti a umělci sami zváží, zda by neměli reagovat pokračováním své probíhající stávky. Generální stávka 27. listopadu by se měla stát skutečným všenárodním neformálním referendem o vedoucí úloze jedné strany. Personálními obměnami jsme byli už tolikrát podvedeni, že se něco takového nikdy nesmí opakovat. Vytrvejme, buďme obezřetní, stupňujme svůj tlak na vládnoucí kruhy. Je to jediný možný způsob, jak dosáhnout toho, aby se po otevřené dvoře otevřeli do kořán. Toto prohlášení jsme tedy vydali dnes ráno. Mezitím k nám proniká stále víc naprosto ověřených zpráv, z nichž vyplývá, že nové vedení je jen trikem, který nás má zmást, a že mocenské nástroje strany zůstávají nebo přecházejí do rukou neostalinistů. Tito lidé jsou sice nebezpeční, ale jsou naštěstí zároveň neschopní, takže puče se nemusíme bát. Generální stávce nezabrání a stávka je to nejdůležitější, na co bychom se měli orientovat. Před letošním 21. srpnem jsem řekl, že ještě nenastal okamžik, kdy jde o vše a je třeba vložit do hry celé své srdce. Mám pocit, že takový okamžik nadešel dnes. Už jsme říkali, že se dá očekávat z tribuny, že zazní nejrůznější názory, že názory zazní v široké polaritě. Přesto bych rád zdůraznil, že toto shromáždění, stejně jako všechna předchozí, probíhají vysoce organizovaně, klidně, v tichosti, bez jakýchkoliv projevů násilí, případných výhružek. Posloucháte jeden z celé řady názorů, které teď zaznamenáváme v naší republice. Není možná důležité, který názor převažuje, ono je to velmi těžko také vyjádřit procenty. Slyšeli jste názor nově zvoleného generálního tajemníka ústředního výboru KSČM soudruha Karla Urbánka. Rád bych řekl jenom tolik. Generální tajemník KSČM záhy po svém zvolení dnes ráno přijel k nám do redakce besedovat. A bezprostřední dojem z tohoto setkání má Jirka Hrabovský. Měl jsem možnost se dnes se soudrem generálním tajemníkem setkat ve velice kratičkém, improvizovaném, naprosto náhodném setkání na chodbě v redakci televizních novin. V krátkém rozhovoru jsem získal dojem, že vedení komunistické strany v tuto chvíli stojí o dobrou spolupráci se sdělovacími prostředky a podporuje požadavek všeobecné, přesné, objektivní informovanosti celého národa. Myslím, že bychom měli v tuto chvíli podpořit pana Adamce.
přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit. Jsme dostali od pořadatelů z Občanského fóra, by se na tribuně měli střídat vystoupení zástupců Občanského fóra, vystoupení dělníků, kteří budou seznamovat se stanovisky svých pracovních kolektivů a také umělců. Odevzdávám slovo opět na tribunu. Ludovíta Guriču ze Sence, který přivezl poselství učitelů základních škol na Slovensku. Drahí Pražania, bratia Česi a Moravania, prinášam vám vrúcne prejavy solidarity učiteľov Štefánikovho národa, učiteľov zbavených miest a diskriminovaných, ktorých rehabilitáciu dnes žiadame. Roky nás nutili klamať deti, falšovať dejiny. Nedonútili. Dôkazom toho je tento dnešný deň, keď vďaka našim zverencom dnes sa rodí nová demokracia. Sme hrdí na vás, naši bývalí zverenci, a sme radi, že sme vás nenaučili len čítať, písať a rátať, ale aj premýšľať a ľúbiť slobodu. Sme s vami a vedno s vami voláme to známe, čo Slováci volajú vždycky, keď je zle. A ty morho, detvo môjho rodu, kto krad mou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom? Mor ty len a vol nebyť, ako byť otrokom. Slovo jako ostrý meč, opravdu je oceňuji. Počin Milan Kňažka, nemusím blíže vysvětlovat. A máme tady další rozhovor na našem komentátorském stanovišti. Já už jsem říkal, o čem dnes ty rozhovory odsud vedeme. Tedy moje otázka je stále stejná. O čem by se měl vést ve společnosti dialog? Promiňte, vrátíme aktuálně slovo na tribunu. K našemu rozhovoru se vrátíme. Dávám slovo na tribunu. Vážení priatelia, bratia, demonstrujeme v Bratislave a ostatních slovenských mestách nielen za požadavky studentov proti brutalitě moci, ale predovšetkým za radikálne, hlboké a zásadné premeny našej spoločnosti, ktoré ju majú vrátiť do európskej civilizácie. Sme s vami všetci, študenti, občania, príslušníci hnutí Verejnosť proti násiliu Občanského fóra, ktorí sa plne hlásia k vášmu zápasu. Slovenská nová verejnosť sa zrodila. Spolu zvíťazíme.
Tak a vracíme se k našemu rozhovoru. Tedy o čem by se ten celospolečenský dialog měl vést? Já myslím, že by se měl vést o všech problémech, které momentálně ta společnost tíží. Ať už jsou to problémy politický, společenský nebo hospodářský. Dobře, a kde? No myslím si, že všude, kde jsou lidi. To znamená, ať už na pracovištích, ve školách, ve společnosti jako takový. Vy jste řekl ještě jeden zajímavý názor, já se na něj zeptám takto. S kým byste vy na vašem pracovišti chtěli diskutovat? Zase odpovím takhle, že to je dialog mezi lidmi všude a to znamená, nelze to omezovat pouze na to, který konkrétní činitel by měl někam přestoupit. To je záležitost toho společenského dialogu. Děkuji vám, vracím slovo na tribunu. Mělo s námi jednat vedení KSČ dnes večer s občanským fórem před televizí. Přišla zpráva, že s námi chtějí jednat na nízké úrovni. Členů UVKSČ... Mají s námi jednat členové ústředního výboru strany, představitelé organizací Národních fronty a podobně. My chceme mluvit jedně s předsednictvem strany. Mé původní povolání je dramatický autor a proto bych teď rád uvedl na jeviště své kolegy herce. Jiřina Bohdalová! Jaromír Hanzlík, Ilja Prachař, Ondra Pavelka, Petr Čepek, Vlasta Chramostová, právě dorazil Josef Kemr. My herci apelujeme na všechny, kdo svým vystoupením projevili vůli vzít zpět do svých rukou vládu věcí svých. Nepromarněme za žádných okolností ten obrovský mravní zápal, který v sobě náš lid v těchto dnech zburcoval. Používám jménem základní organizace KSČ Divadla na Vinohradech tohoto politického fóra, abych vám sdělil, že podle našeho názoru strana od pátku 17.11. ztratila svou vedoucí úlohu ve společnosti a udržuje ji do dnešního dne pouze mocensky. My, komunisté v Divadle na Vinohradech, jsme přesvědčeni, že současný ústřední výbor není schopen vyvést stranu z hluboké krize. Dokladem toho je nově zvolené předsednictvo. Soudruzi, kteří se nechali nově zvolit, si dodatečně neuvědomují vážnost situace. Současné vedení KSČ tím dalo jednoznačně najevo své odtržení od nás, od řadové základny členské. Stačí, dost.
tomu. Jo. Vážení přátelé, pracovníci Národního divadla se slavně přihlašují a plně se staví za požadavky Občanského fóra. Trvají, důrazně trvají na jejich naplnění. Přátelé, jsme běžci. Odkud jde ta sanitka? Ve středu někde je potřeba sanitka. Přijede tam, tak prosím vás, uvolněte prostor. Přátelé, jsme běžci na dlouhou trať. 10x delší než maraton. Připravme se a vydržme. Je-li s námi Bůh, kdo proti nám? Z režie jsem právě dostal informaci, že do studia na Kavčích horách telefonují diváci a nejsou spokojeni s množstvím záběrů z tribuny. Režisér vzkazuje všem divákům, že děláme, co můžeme a není vždy zcela možné dostat se přes dav i zahraničních korespondentů našimi kamerami. Děláme, co můžeme. A teď jedna radostná zpráva. Pracovníci Československé televize Praha se připojí ke generální stávce dne 27. listopadu. Však to taky trvalo. Od 12 hodin do 14 hodin na podporu požadavku Občanského fóra. Forma televizní stávky je za prvé vysílání přímého přenosu v době generální stávky od 12 do 14 hodin s aktuálními vstupy z dalších míst, kde stávky probíhají. Díky jim za statečnost, protože s ředitelem Butterlou to nemají lehké. Když je budete podporovat, tak to bude velmi, velmi brzo. A teď bych vás poprosil, když už jsme tady jako zpěváci, pojďte si s námi zaspívat písničku, ze který by měl radost pan prezident Masaryk. Ach, synku, synku, domalý syn, ach, synku, synku, doma li syn, matíšek se ptá.
všechny občany a opravdové vlastence Československé republiky. I my, Romové, se řadíme k vám, k občanům a k vlastencům. V této vlasti jsme se narodili a chtěli bychom zde žít. My zde nejsme na smlouvu jako zahraniční dělníci. My tady budeme žít a chceme žít tak, aby jsme se nestyděli a aby vy jste se nestyděli za nás. Tak, aby děti vaše i naše byly jako bratři a sestry. Podporujeme Občanské fórum. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Úsměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Úsměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější? Ta člověčí víra. Co je nejpevnější, co je člověčí víra. Pustá je poušť i nebeské dálky, pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější, co je nejpustější? Žít život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější? Život bez lásky. Mocná je zbraň, mocnější je právo. Mocná je zbraň, mocnější je právo. Co je nejmocnější, co je nejmocnější? Pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější, co je pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší, co je však největší? Ta lidská svoboda. Co je však největší, co je však největší?